Petr Jan Juračka z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy rovnou 3krát opustil svět korýšů a přírodovědy, aby se po boku horolezce Jana Trávy Trávníčka vydal nejprve na patrně nejkrásnější horu planety Ama Dablam a hned na to rovnou 2krát na 8. nejvyšší horu planety 8000 Manáslu. Mohl tak vzniknout unikátní dokumentární film Něha Himaláje, který sklízí nadšené ovace nejen u milovníků horolezectví. Besedu s jedním z hlavních protagonistů, úspěšným horolezcem a cestovatelem Honzou Trávou Trávníčkem, přivezla na projekci filmu do litoměřického kina Máj společnost Autohorejsek. Já jsem ten dokument je hlavně Peťovo Juračkovo. Já jsem to u toho jako koproducent a jsem ten člověk, který se tam o něj na těch horách staral. Jo, nebo jsme vlastně ty akce podnikali společně a byl to naprosto logický krok, protože on je excelentní fotograf a kameraman a bylo naprosto jasný, že z toho musí něco vzniknout, protože ty záběry, které má, jsou tam natolik úžasný, že by bylo škoda, aby to zůstalo v šuplíku. Takže jsme to předali vlastně materiály holkám z Olomouce, který se jmenují Czech Vibes, jo, a ty z toho zpracovali epický dokumentík, který je z mého pohledu úplně nádherný. Vy se tam nic moc o těch horách nedozvíte, ale je to krásný, slzičky potečou, emoce tam budou lítat, takže za mě je to dílko velice povedené. Vždy usměvavý Tráva sice sám sebe označuje skromně za kopcolezce, zasvěcení ale dobře vědí, že patří například k naprosté hrstce Čechů, kteří dokázali zdolat vrchol proslulé a nebezpečné K2, navíc bez použití kyslíkových přístrojů. Že v horách číhá smrt zkušený dobrodruh dobře ví a má i s tímto temným aspektem horolezectví osobní zkušenosti, přesto se ale bude na střechu světa neustále vracet. Těch okamžiků, jako když si říkáte, jo, co já tady dělám, jako když je to hrozná kravina, tak je hodně, ale pak zase slezete dolů, dáte tomu pár dní odechnout, někdo týdnů, někdo měsíců, někdy jsou to i roky, ale do těch hor se vracíte, protože ty hory mají tak strašně silnou energii, že tam chcete být. Při zdolávání nejvyšších hor světa platí více než jen víra a síla partnerství a přátelství, kde se bez možnosti absolutně se spolehnout na své společníky neobejdete. I takto si známý cestovatel hledá své podporovatele a vybral si proto původně litoměřickou firmu Autohorejsek. To jsou prostě klasické začátky, které já mám i s ostatníma partnerama, že mě pozvali na nějakou akci, kde jsem jim vlastně odpřednášel a lidsky jsme si sedli. Pro mě je to strašně důležité, že vlastně lidsky s těma partnerama, jako který mám, tak jsme si blízko a vlastně, takže mě dlouhodobě podporujou, jako co se týká vozového parku, jo, ta parta Autohorejsek a spol vlastně s náma jela i na trek, takže už opakovaně. Takže se z nás stali kamarádi a já za to strašně moc děkuju vlastně osudu, jako že to takhle může být a že takhle jako můžeme vlastně fungovat. Dodejme ještě, že kromě filmu, který se momentálně v československé filmové databázi těší úctyhodnému hodnocení uživatelů 93%, vyšla Něha Himaláje Petra Jana Juračky také knižně.